Nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u mé první informačky a mám tu nemilou zprávu, o které jsem se už trošku zmínil ve včerejším díle, který jsem vydal, v tom čtvrtém díle té mý nový nekonečné série, a ta zpráva se právě týká téhleté série. A ta zpráva je taková, že se mi ten svět smazal. Můžu to klidně ukázat, tady mám akorát svůj svět na do kreativu a pak tady mám něco do... To už nevšímejte, to se mi nepovedlo rozdělat, že to můžu smazat. A tady mám nějaký tři mapy, který potom mám do gameplay budovy, který ještě možná dneska natočím, takže... Nemám ten svůj svět, smazal jsem ji, nevím, jak se ho povedlo, podle mě to je kvůli těm bugům, co jsem měl v tom videu, jak jste viděli, protože... Vlastně jsem, jak jsem to vypnul to nahrávání, tak jsem zkusil restartovat počítač a... Nemohl jsem vůbec rozjet Minecraft, když jsem to zkusil, potom když jsem mi počítač zase zapnul. No, tak jsem vůbec nemohl rozjet Minecraft, psal mi tam nějaký unexpected error a vyrol tam nějaký ten Java kód, tam vždycky vyjedou ty čísla a ty různé blbosti, no, tak tam vyjelo. Tak jsem to nechal, nechal jsem to tam vypnutý přes noc, ten počítač, ráno jsem to zkusil včera znova, no. Rozjel jsem Minecraft v pohodě, rozkliknu si takhle single player, že si chci pohledat, jestli už ty bugy zmizely a vidím, svět tu už není. Svět se mi smazal, takže mám teďka právě dvě možnosti, co dál dělat. Už jsem si připravil, mám tady nový seed, takže si začnu točit z nového světa zase úplně od začátku. Mám tady ten nový seed připravený, zatím vám ho nebudu říkat, mám tady, nechám to potom na překvapení, já vím už, co tam je, já jsem se do toho světa díbal, stáhnul jsem si aplikaci admins, nebo jak se to jmenuje, no a odkaz na stažení a tutoriál, jak to stáhnout a používat, dám do popisku tyhletý informačky, no. Mám tady teď už připravený souřadnice, kde bych si potom chtěl postavit barák, to můžu prozradit, kde to je, to znova na planině. No. Takže asi tak, anebo je potom druhá možnost, že nezačínat nový svět, ale prostě nehledat si, kde už budu vědět, co mám, ale založit si nějaký svět s náhodným seedem. A pak je ta ještě třetí možnost, zase naťuká ten stejný seed, který si potom budu muset najít v popisku videa toho prvního dílu. Zase naťuká ten seed a prostě začínám od začátku v tom světě. Což je taková možnost, kterou bych bral jako poslední, do té doby vlastně nebudu, to vlastně... No a pokud byste to hodně chtěli, tak to můžu takhle udělat, ale... Tu možnost bych nerad použil, že vlastně... Mně to přišlo jako i blbý, zase začíná ve stejném světě. Prostě já si asi ještě tak založím, buď to ten nový svět, kde vůbec nebudu vědět, co se stane, kde se spawnu, jak to bude vypadat, nebo si použiju tenhle ten seed, co tady mám teďka před sebou na papíře, s těma souřadnicema. Tak jo, tak. Tady bylo asi všechno k tomuhle a ještě dneska máme teda 27. června, pátek, je 10:09, takže myslím, že většina z vás už se vrátila ze školy, dneska jste to určitě měli krátky, já jsem v té škole taky byl někde jenom na hodinku a čtvrt hodinku a půl, no. Takže to bylo v pořádku. No, tak mi ještě tak zase do soukromých zpráv nebo do komentářů napište, jak dopadlo vysvědčení. Se dneska rozdával. Nebo jestli už jste ho dostávali třeba včera, dneska už jste měli volno od ředitele. Pak mě tak něco můžete napsat, jako. Prostě napište mi ještě tak, jak se vám povedlo vysvědčení, jestli to je podle vašich představ, zlepšili jste se, zhoršili jste se oproti prvnímu pololetí v lednu. No, tak jo. Tak to bude asi všechno a za tuhle informačku teda ukončím. Je to fakt škoda, kudy, já měl jsem tam sedět takový plány, no. Ono se to takhle podělá všechno. No nic, no, tak já to asi ukončím a dneska to asi ještě natočím ten díl gameplay budovy. Tady z těch tří map, já to asi skloubím dohromady, nebo jestli to mám natočit každý zvlášť. Hej, nebudu to natáčet, dokud se mi k tomu zase již tak nevyjádříte, již tak se vyjádříte, jestli chcete tyhle ty tři mapy. Jestli je mám natočit dohromady, nebo jestli vám bude stačit, když natočím každou zvlášť a budou to jakoby tři díly. Teďka gameplay budovy někde měsíc, přes měsíc už nebyly, tak... Teďka vydám třeba dva díly hnedka po sobě, jak se již tak... Ale jako by ty dva díly by bylo, že bych tady ty tři skloubil dohromady a ten jeden, to jsem si asi něco našel. Tak jo. Tak já už asi vážně nebudu dát protahovat, jo. Loučím se s váma a prosím vás, vyjádřete se teda ještě tak v těch komentářích, co mám teda dělat.
Zároveň si mám založit novou sérii, nebo jestli mám pokračovat tý starý, že tam do toho zařadím tuhle informačku potom ve čtvrtým díle a pak, že tam budu prostě zase začínat od nuly v té sérii, nebo jestli mám založit nějakou novou sérii, nový seznam videí na YouTube. Tak to se když tak zkuste vyjádřit, jak to mám udělat tady s tím. Tak jo, to bude asi všechno a zatím čau, uvidíme se u gameplay budovy, když to tam není komentovaný, ale i tak. Tak jo, zatím čau.